stylu, tak ty jsi nevěděl, že... Nebo ty jsi rozvědkou, že? Ne, a tak jsem nevěděl, že jsou důležitý, takže samozřejmě, že jsem se připravil. Ale každopádně, co bych chtěl říct, je, že jsem strašně rád, že to Olympijské republiky probíhá tak, jak probíhá. Já jsem včera, už jsem si vzal na fotky, na videa, a je to skvělý, je to úžasná práce, takže si chci strašně moc pogratulovat Slavu a všem lidem, kdo se na to podělí, protože to vypadá skvěle. A takhle jsem si s vámi vybral náš sport a takhle vyslovně reprezentovat. Takže pojďte se všichni zatleskat, protože je to skvělý. Když to ještě raz si pokládám, že to budu jinak dlouho, ale ještě jsem se dala o to vykladat, že jsme se tak zatleskali a že jsme sledovali a já věřím, že ještě nějaký lidi se s tím dělá. Takže český šéf do toho. Thank you.
Prosím, že se děkuji za nás, že jste to a poprosím prochu, ale že to budu vidět, že prosím, děkuji, děkuji. Tak pojďme.
Pane Ježíši,
Pavla. Thank you.
Eriku, máme na stavit aparát? No, takže to je to, aby si nám podělil, pozval si na lepší, jsou ty, že šabel seriové, jsou i Michala Fogorová, Estáovská.